Oh.
Oh,
Tak mohou nastoupit i do té druhé, takže my tady máme jednu z nich, jsou to Petr Christiansen a Ole Christian Brennum, kteří včera udělali maličkou chybu úplně na konci a připravili se možná o výsledek úplně skvělý, ale i svůj výkon myslím, že za ten se rozhodně nemusí stydět a vítáme je na cílové rampě. Našich šoférů, našich jezdců, našich posádek, vycházející a podle mě vycházející hvězdou z Norska.